uznávám, bylo to na hovno. Ne! Dělejte! Tam budem. Domča mi dala úkol a letíme do Dubaje. Tak letíme do Dubaje! Není tady nabíječka, je to nejmenší letadlo, ve kterém jsem kdy byl. To je jak přestupní letadlo, úplně. Jo, není tady ten tablet, jakože tady. Není tady nic a já mám 20% na baterce. A jak přiletíme, tak máme psat borce, kde máme Airbnbčko. To bude skvělá dovolená. Takže my jsme s Domčou na Airbnbčku, ale bohužel jsme to nevychytali, protože tady máme prostě přistěhovalce, který tady bydlí s náma. Jdete, uprchlík. A teď už začíná konečně vlog, takže sleduj do konce, užij si ho naplno. Takže my jsme tady v taxíku a teď jedeme na první zastávku, první den jsem to stihnout ještě dneska, protože tohle bude nabitý jako prase. No, vidíme se tam, jinak by the way, taxíky tady stojí raketu. Jedeme 5 minut a platíme třeba 600. Tak právě jsme dorazili, ještě jsme tam ani nebyli a už jsem tady pár hodin a už tu Dubaj miluju. Prostě tady jedete, nic, pouště silnice a z ničeho nic taky vybudovaný impérium. Čekujte to. To prostě ta kamera nezvládá ty světla, kamo. Vstup jenom 20 dirhamů, zatím nejlevnější věc tady, 150 korun, no. Jinak ty vole, tady je všechno tak drahé. Tohle je hustý, tohle je, já nemám slov, sorry lidi, ale pojďte, máme toho tolik v plánu tenhle vlog, ty vole. Je, jsem za to tak rád, hej. Akorát já tady nepůjdu asi na žádnou atrakci, protože mám doslova hysterický záchvaty z čehokoliv, co se točí a je mi okamžitě špatně. Stačí jedna otočka a já jdu zvracet. Nevadí mi horský drahý nebo tak, takže doufám, že tady bude. Ať tady je nějaký adrenalin. Ale nejvíc na co se těším, na potápění, že se žralo kam. OK, teď se jdeme podívat na Irán, protože je tady celý západ a doufám, že to tam neudělá. Nemůžu to tady říkat, ale víte, co myslím. Boom. OK, jsme v Iránu a hned první jsou tady perský koberce, které jsou extrémně jako drahý. Když měl miliardy už, tak si taky koupím taký koberec, ale prostě jsou ručně dělaný a je to fakt drahý. Není to koberec IKEA, který si koupíte. A ztratili jsme sama. On tady zapadl totiž. Hej, to je strašný. Jejich angličtině tady není vůbec rozumět a já nevím, kolik tady to stojí. Já mám pocit, že všechno stojí minimum, protože jsme v Dubaji. A tahle voda měla stát 2 dirhamy, což je 14 korun, a jako jsem mu nerozuměl, tak jsem mu dal 20 dirhamů, takže tahle voda mě stála 140 korun. Tu nevypiju a dám si ho na výstavku. My prostě točíme, nikdy jsme neviděli, jak se dělá zmrzlina. Myslel jsem si, že tady budeme chodit po památkách a po všem a my tady prostě chodíme jenom kolem stanku s jídlem, díváme se, jak to připravují, úplně já z toho fascinuji a prostě chálkujeme. Čekujte, čtvrtý jídlo, co mám. Routu 100 kilo. A tady začíná část zábavného parku. Hej, nikde nejsou horský drahy. Já miluji rychlou jízdu horský drahy a nesnáším, když se něco točí. To jsou horský drahy. Našel jsem atrakci pro mě. Ale moc rychle se tohle točí, dívejte, jak se rychle se to točí. Udělali si ze mě držák, protože nechodím na atrakce. Ale když vidím ty ksichty, jsem rád, že jsem na to nešel. Já jdu tam na horský kolo, to je něco pro mě. Co mám říct, jako jsem sračka a ti dva si mě furt dobírají, že jsem s nima nechtěl jít. Domca se na mě tváří, jak kdyby jsem se mnou kvůli tomu chtěl odejít. Tak jsem si koupil lístek aspoň na to horský kolo. Něco. Tohle zvlád, vyzývám ruský kolo na 1v1. Já jsem vybral atrakci za super na hovno, zase jsem nejhorší, protože nevidíte přes to. Já jsem stoupil smutný, já jsem rád, že jsem konečně na něco sel. Náhodou ten výhled je dobrý, čekujte to. Kámo, to fakt nejde vidět, hej, ne, to je fakt moc hovnu. Uznávám, bylo to na hovno, tam nešlo nic vidět. Jsme na dovolené. Ale jdeme hrát, serem na to. Are you ready? I am. Are you ready? Co děláme? Ahoj, mašallah. Baba, ona je pro. I from Czech. Yeah, takže neinvestujeme do svých videí, protože tahle zmrzká máč, kolik tě stala? 40. Tahle, 40 dirhamů, to je kolik? 280 korun. Jako, jo, stalo to 20 dirhamů, což je 140 korun. My jsme mu nechali 20 dirhamů. Jsme mu nechali každý 20 dirhamů, jako. Udělal show, takže doufám, že se vám to aspoň líbilo, ty vole. A není vůbec dobrá. Fakt není vůbec dobrá. Tak jo, opouštíme Disneyland, nebo jak se to tady jmenuje. Bylo to fakt super, ale chtělo by to víc času, aby jsme si prošli každou kulturu. A zažitek super a teď se jdeme vyspat a zítra máme zase obrovský plány. New York! Já nevím, já jsem vždycky na dovolené fascinovaný nejvíc těch budov. Mě nezajímá nic ostatního. Mě tohle prostě
Dobré ránko, guys. Dnešek nezačal vůbec dobře, protože Domči se pokazil telefon. Přestal jí totálně fungovat, furt se jenom restartovat, takže jsme měli deprese hned od rána, že jo, protože tam má všechny záběry, musí boostovat nějaké spolupráce, no prostě chápete, žijem s telefonama. Ale naštěstí nejmilejší Honzíček na světě dával na stričko, hledal to na YouTube všude. Shoutout Dominik Třetina, který mi poradil, jak to opravit. Telefon je spravený, už všechno funguje. A teďka jedeme na Marina Beach, je to nejvyhlášenější pláž tady v Dubaji a je tady horko jak svině. Tak jo, jdeme se zbalit a vyrážíme na pláž. By the way, to obří kolo, který je 40x větší v reálu, než tady vidíte na fotkách, tak nefunguje nikdy, protože ho prý blbě postavili a každý rok ho opravují, ale prostě nikdy nefunguje. To nevadí, ale to moře je krásný. A doufám, že se dostaneme na vodní skutry. Je mi jedno, jestli to bude stát milion, prostě to zaplatím. Koupili jsme si vstupy na atrakce, stálo to litr, takže jsme tam nechali dohromady trojku. Všechno je tady drahý, ale je tam to uprdele, protože si prostě užívá. A teď jdem na to za nama. Takže jsme připraveni, pobřežní hlídka, jdeme na to. Jdeme na tady ty prolízačky, takže jsme zvědavý. Tak co, jaký to bylo? Ale to mělo adrenalin, to vypadá, že to je nízko. Ale to je vysoko. Co ty, Miláčku? A to je mrtvá. Oh, shit. Přišel vás od míst, protože jdeme užívat. A fakt tady nechci riskovat, že mi spadne telefon, takže po atrakcích se mám ozvem. To je jak ten tulen. Jo, to je jak ten tulen. Chicken be funny. Fuh, tak máme po atrakcích, jsme totálně mrtví, jako totálně. Nikde tady není sprcha, protože je to veřejný, což mě pěkně sere, protože mám celý nohy od písku. Jsme tady v restauraci, chtěl jsem nadávat, že ta pizza stojí 68 těch dirhamů, ale čumte, jak je velká. Jako pizza krava, duchálkovat. Momentálně se jdeme podívat na Burj Khalifu a na tu show, která tam ještě fontán. Akorát to končí za půl hodiny, takže absolutně nevíme, jestli to stihnem. Ale tak snad jo. Já to budu říkat každou část videa, ale já se tak těším do toho akvaparku. A čekujte, jakou mám kočku slečnu. Tak frčíme. Hele, nebudu tady moc povídat, protože pak vám to tady chci ukázat, jak to vypadá, vy co jste tady nebyli. Prostě se kochejte, je to nádhera. My to nestíháme, lidi, my to nestíháme. Oh, musíme vědět, my tady prostě narážíme do lidí, ty vole. Dělej, kámo, dělej. To už jede. Ne, dělejte. Už tam budem. Do prdele. Ještě, že mám rychlý nohy. Ok, nic neuvidíme, je to totiž tu na lidi. Oh, shit, tak to ti mrdá, kumte na to. Lidičky, bylo to mnohem lepší, než jsem teda čekal. Myslel jsem si, že je Dubaj strašně přeceňovaná, ale už to chápu, proč oni každý tak básní. Protože je to fakt hustý, jako jenom rozdílněte se tady, jenom co vidíte kolem sebe, čumte na to. Říkal jsem si, že nahoru nechci, ale musíme sem zajet. No, nevím, ty vole, já nemám slov. To je jako jeden můj splněný životní sen, takže je to hustý. OK, lidičky, tohle bude všechno pro první část Dubaje. Nebojte, na druhé už se pracuje. Doufám, že se vám líbila. Nabíjené na tenhle Instagram, protože každý desátý follow vracím. Nezapomeň dát like, odběr, komentuj a těš se na druhou část, protože bude ještě promakanější než ta první. I když se divím, že to vůbec ještě jde. Čus!